Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví úderná dvojice a Práža, ahoj. Ahoj. No a jelikož dneska jdeme o Manchester United, aka nejlepší tým v červené části Manchesteru, tak jsme pozvali Marťase, ahoj. Čau, čau. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat a co budeme dneska řešit. Na Hydro se pozrieme hlavně teda na celkovou budoucnost kádru a trošku se zahráme na nového športového raditeľa čo s týmto týmom, který máme k dispozícii. A potom se pozdravíme na nějaké pozdra kauzy. Pozdravujeme které... Saka. <laughs> Je to tak, pozdravujem si pamatuje, saka. sportovní ředitel. <laughs> Je to tak. A potom tu máme také uh, také menšie potémy, které budeme práve právě při té budoucnosti. Uh, či už se teda týkají nějaké budoucnosti United, možno dalšího přestupáku a celkovo, kam ten klub smeruje. Plus vytiahneme ještě nášho velkého obľúbenca a násilníka Masona Greenwood z plus 4. Pozdravujeme i Antonyho. No ale pojďme už na tu YouTubeovou část klasicky. Začneme teda tabulkou v rámci Premier League. Tam jsme aktuálně teda na 6. místě. Von jsme z Ligy majstrov. Nehráme teda žádnou Evropu, ani tu Evropskou ligu, keďže jsme skončili v skupině čtvrtý. V FLKP nás vyhodil Newcastle. V FKP jsme dostali dva góly od čtvrtoligistu, ale nakonec všetkých kritiků umočil Anthony, který dal první gol v sezóně. No a v lize jsme teda 6 bodů před Chelsea, teda ako som už povedal, na 6. místě, s 8 bodovým mankom na městěnku 100%, 100 garantující Ligu majstrov, teda jsme na 4. místě. Akci si Luky toto všechno nějak vypočujeme, co se udialo v United této sezóně, ako hodnotíš túto sezónu? Uh, že to, jak to vypadá to bulkově, že to vůbec neodpovídá realitě, že měli by se na tom být mnohonásobně hůř, jakože předvedená hra versus získaný body, tak jsme na tom výrazně, ale výrazně líp, než bychom měli mít, nebo než bychom měli být takhle. A jinak k tomu jsme ale vlastně stále před, před oslavovaným Brightonem, poměrně nekritizovaným Newcastlem, potom samozřejmě prudko kritizovanou Chelsea, a sme stále, dá se povedať, na dosah 5. miestu 6 bodov na Tottenham a vlastně to Tottenham je tým, který sa výrazně oslavuje, všetci chvália Anžeho Postekoglu a všetko okolo Tottenhamu. Tak je to potom až taká tragédia alebo sme až my príliš kriticky na Manchester United. Pretože 6 bodov na 5. miesto, povedzme si v týchto vodách, už tie mužstva strácajú pravidelne. Mm -hmm. a... Víme se tam dostat v pohodě. Můžeme povitat, že není je to prostě zahoděná sezóna minimálně na to pěté místo. Určitě to ně. Mm -hmm. jako, určitě můžeme skončit pátý, ale to za mě jako není žádný úspěch, že, jako, že víš, že prostě minulý rok se skončil třetí, očekával se nějaký progres, ně, něco, že vlastně budeme stavit na tom, co funguje, a posuneme se zase třeba nějak dál. I kdyby jsme skončili v tabulce zase znovu třetí, ale že posuneme se třeba herně dál nebo zapracujeme nějaký nový systém nebo něco, ale prakticky jako všechno, co fungovalo minulý rok, tak přestalo fungovat. A letos máme extrémní štěstí. Jakože ale extrémní štěstí. To mm. jako některý zápasy, který vyhráváme a jakým stylem je vyhráváme, tak máme neuvěřitelně velký štěstí. Takže za mě je to jako extrémně negativní, a patří to určitě k těm nejhorším sezonám, který jsme zatím zažili, aspoň z mýho pohledu teda. Po odchodu mm -hmm. Fergusna, jakoby pokud se budeme bavit. Tak jako nebylo moc sezon, který byly horší. Jako Asi nebude úplně ta nejhorší tohle, ale určitě Mám na to připravenou patří. statistiku, možno ti odstrali z toho Dekel. <laughs> OK. Ale ale <laughs> minim, minim, minimálně jakoby pocitově a herně, tak jsme nezažili moc horších sezon. Mm -hmm. Marťas urobil som taky krátký úvod, súmar vlastně toho, čo sa udialo do teda dnešného dňa, v tejto sezóne. Aktuálne teda tom FA FKP a vlastně stále máme dá sa povedať teoretickú šancu na to čtvrté, po případě 5. místo. Ešte by som ale mohl dodat aj to, že tak jako máme vlastně šancu na čtvrté místo alebo na to páté, tak takisto máme poměrně rovnaký náskok aj na to jedenácté město, čiže my můžeme klidně skončit k 11. alebo čtvrtý. To je prostě zatím fakt k tomu 23. kolu, k kterému robíme tento podcast. Tak ako ty vlastně hodnotíš to, co se udělalo. My jsme se tu někdy stretli, ještě keď jsme ani vypadli z té ligy ak sa nemýlím, Tam jsme neurobili žádný úspěch, zahambuju co teda posledné město v skupině, Tak tvoje slova, aké je budu. Já právě přemýšlím, kdy na jsme se o tom tady bavili a jak moc negativní to bylo. Já z velké části se na to dívám podobně jako Práža, respektive to šestý místo takhle samo o sobě vypadá docela dobře. Ještě v porovnání třeba s Čazí a s těmahle týmama, co jsou extrémně kritizovaný, nebo naopak v porovnání s Tenem, který je velebený, jak si řekl ale celkově já si myslím, že fanoušci United chcou vidět nějakou tu naději do budoucna, já aspoň mezi takovýhle patřím a nějak to sleduju i dle těch diskuzí, chtějí vidět, že ta hra dává smysl, že další sezónu je šance, že to bude ještě lepší, v loni jsme tu naději měli, letos ta naděje nějak není a to, že se šestej a hraješ ve výsledku furt špatný fotbal, tak jako není úplně dobrý. Máme záporný skóre, což jako není úplně chválihodný, Útočná fáze tam moc neexistuje, obrana dělá chyby, ale zase na druhou stranu, já to beru jako když už bych tam měl nacházet něco aspoň trošku pozitivního, tak nebo něco, na co to můžeme svádět, tak částečně třeba i ta zranění. Protože když se někteří hráči vrátili, což bylo vidět třeba i teď v těch posledních zápasech, tak bylo vidět, že to jsou ti hráči, kteří ten tým dokážou nějak pozvednout. A my jsme během té sezóny měli docela dost těch zranění, plus tam bylo x výpadků formy, nebo respektive tam neměl skoro nikdo formu. Takže já jako furtně nějak věřím, že v tom týmu to je. Ale nevím, jako jestli teď tomu věřím třeba víc než Loni. To jako fakt ne. Loni to vypadalo, že další rok budeme bojovat o titul a teď tam je hrozně moc otazníků. Mm -hmm. Treba ale povedať, že my jsme si to skóre prakticky dost vylepšili právě v posledních dvou zápasoch, kdy jsme dali 4. Vols a trojku West Hamu. Jinak vlastně naše strálecké čísla boli pod úrovňou Lutonu a v jedné části sezóny jsme dokonce boli, ak se nemýlím, tretí náhorší v počtu střelných gólů to je dosť biedná, aby som povedal, črta, alebo <laughs> vlastne fakt, který nás sprevádzal. Teraz jsme to trošku vylepšili, jsme si trošku zastřelili, takže hurá, super. Uh, sme si to nachytali. Uh, Luky, kam podľa teba vlastne aktuálne smeruje Manchester United, čo se týká tejto sezóny? Protože mali jsme tu takú horšiu sériu, teraz tu máme tu takú my jsme to nazvali Chelsea sériu, že vyhrali jsme dva zápasy a dva zápasy už je prostě séria. Uh -huh. uh, tak kam teraz smerujeme, že smerujeme k nějaké trojzápasovej sérii, nevydanej, alebo je to len také něco, čo prostě sa vyskytlo a teraz čaká zápas za Stonvillou cez víkend a prý facka? Nevím, kámo, podle mě jako neví vůbec nikdo, včetně ten Haga, kam jako to směřuje, že on to jako nikam nesměřuje. <laughs> Takže jako... Uh -huh. Plnou odpověď na tuhle otázku neví jako absolutně nikdo, včetně jako realizačního týmu, protože to jako žádný směr nemá, to je úplně random. To je prostě hráči se dobře vyspí, vyhrajeme. Hráči se vyspí špatně a prohrajeme 3-0 s Bournemoutem. Mm -hmm. Minimálně co víme je to, že kam smerují lopty. Smerují to teda 103. na krídlo a ideálně ta dloužka lopty je tak 40 metrů. Většinou teda častokrát na náhodu, ale souhlasím s tím, že asi nikdo neví, kam smerujeme. Marťas? Čo ty a táto sezóna vlastně? Už si tak v úvodzovkách tradičně na fanoušika Manchester United zabalil? Že prostě už to len jako dokopať a opět se modlit na tu další éru, alebo ještě uh, dáváš nějaké nádej do této sezóny? Mm, já jsem takový typ člověka, který nějaký naděje získá docela jednoduše a stačí mu k tomu nějaký povedený poločas nebo zápas. Takže teraz jsi a... dobré náděj, asi jsi Porazili jsme Wolverhampton 3-4 a West Hamu měli trojku Jo, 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 teď věřím úplně, že vyhrám titul. Ne, ale, ale, jako ne, mě třeba mrzí takový ty zápasy třeba i právě proti tomu Wolves, nebo jak jsme hráli, myslím, to bylo proti Chelsea v prosinci, kdy máš nejlepší první poloča sezóny a říkáš si ty, vogo, oh, to je jako dneska bezchybný, v těch hráčích to je a pak jako uvidíš docela kolaps. Ale jako teď třeba zase ten zápas, co byl, tak to bylo dobrý, tak si říkám, že jako samozřejmě bude záležet na těch dalších zápasech nějakou naději tam vidím, pokud by tým začal hrát teď trošku rozumně nebo na tohle navázal, tak bych zase byl takový trošku pozitivnější a vnímal to jako nějakou růžovější optikou, ale nevím, jako nezabil jsem to, jenom teď už asi jsem spíš zase takový ten v takový té fázi, kdy jsem víc fanoušek fotbalu a víc užívám ty zápasy jiných týmů než toho United a jako nehrotím to zase tak moc, protože když jako se náhodou prohraje, tak vlastně to je to jedna prohra z mnoha, a že mě jako ten tým nebaví na pohled, na to jsem si bohužel tak nějak zvykl. Ale co, jako zase pak o to větší máme radost, když to vyjde. Jinak mm -hmm. budeme ještě ten Hagový rozprávě, tam určitě a nějak načrtněme, já to volám ten jeho vesmírný program s těmi dlhými uh, loptami, uh, luky, ale <laughs> My jsme si tu čakali, že prostě príde ten hák a že prostě zrazu sa někde posuneme moderný futbal. Možno aj ty nákupy, ktoré sme urobili v lete, že přišel Ola na bránka s výbornou kopacou techniku a tak ďalej, že nás prostě posunú na iný level. Často sme obhajovali vlastne týmto štýlom aj odchod DHU. Uh, vieme, že niektoré média často kritizovali samotného Ronalda. Hej, nechcem sa veľmi k Ronaldovi vrátce, ale nedá to nespomenúť. My jsme to trošku vyťahli v našom minulom podcaste, mm. že ten bol kritizovaný, že United musí hrať dobrý futbal a dobrý futbal bude hrať iba bez Ronalda. A vlastně my tu máme sezónu, plnú sezónu bez Ronalda, alebo vlastně můžeme říct, že už rok bez Ronalda. Mali jsme teda už v této dobe hrať fakt nějaký senzačný futbal, prostě mali jsme vpredu utekať, naháňať všetkých stopérov, brankára, prostě vysoký pressing, všetko. A vidíme presný opak, že nakopáváme lopty proti bárny do krydelných priestorov. Tak ako si ty vlastně spokojný aj s týmto progresom, respektíve ako si nespokojný s týmto progresom? Takže jako tam žádný progres není, takže tam není být s tím spokojený, to se jenom zhoršilo. Odešel Ronaldo kvůli tomu, že máme napadat a v útoku je Rashford, který chodí. A je ještě víc líný než Ronaldo. Nebo maximálně je na tom stejně. Úplně maximálně. Hmm. A spíš jako je ještě víc líný. Takže jako já nevidím jako v ničem žádný progres. Jakože nákup Onany je naprosto zbytečný, ale on za to nemůže Onana. Onana je jako fantastický brankář, je výborný ve hře nohama, ale když to nevyužíváš, tak k čemu ti to jako je? Jakože to mohl být bráně dechy jako Deche a taky zvládl odkopávat míče do autu. Mm -hmm. Takže jakoby víš, že ten příchod Onany by dával smysl v momentě, kdy chceme hrát od zabezpečené obrany, ťukat si to a to vlastně byl i plán jako minulý rok, ale letos se na to prostě, nevím, nějak to prostě zmizelo. Jediný, kdo chce hrát fotbal, tak je Kobe Maino. A místo toho tam běhají hráči jako mektomenej, kteří vysloveně ani nechtějí mít, co prostě, prostě to je expert na schovávání. Mm. Takže. Čo, jako, alebo koho za to vinit? Lebo samozřejmě, zranění, že trenéra, já... že jo? Mm. Koho jako jiného, než trenéra? jakože ty hráči sami od sebe nebudou nakopávat dlouhý míče na křídlo jen tak. Proti týmu, který je ze čtvrtý ligy a evidentně je mnohem horší nebo měl by být, když je o čtyři ligy níž minimálně. Ty hovoríš, že jednoznačně teda trenéra, máme tu taky ještě trenér, že možná vytěhnout zelenou žluté šály a nadávat na glazerovcov, to neurobíme v tomto případě? Kámo, mě nezajímají tyhle, ta se říká, kámo, deset let, na glazerovci se nadává furt, za to prostě glaz... dobrý vedení je vybraný špatně, ale prostě jestli na někoho nadávat, tak glazerovci nemůžou za to, že prostě se nám nakupují, nebo že nakoupili špatný hráče, oni nejsou ty, kdo rozhodují, kdo se koupí. Jo, to je práce trenéra, sportovního ředitele. A Glazerovci určitě nechtěli Antonyho za 100 milionů. Víš, mm -hmm. jakože Glazerovci nechtěli prodat Ronalda. Není rozhodnutí Glazerovců, já vím, že moderní na ně nadávat, je hezký tady ty vole točit čálou a zpívat chorály, že za to můžou oni a pak vole pozdravit Garyho nevila, Ale reálně, <laughs> oni, oni za to prostě absolutně jako nemůžou, že jo. Je, je, dobře, nedělají všechny rozhodnutí správně, ale to je jako, není jejich vina, že nakopáváme míče proti týmu ze čtvrtý ligy, že odešel nádo, že si kopal Antony za 100 míčů a, a podobný podobný prostě nesmysl, že jo. Nemůžou, nemůžou za to, že dostává tvůj přednost Evans před McGuirem. Není rozhodnutí gla Glazerovců. Chcem Evans nějakon... před Varanom, to je to je ještě lepší. Sorry, před Varanem, já jsem se přeřekl. Já jsem myslel, já jsem myslel i Varana, já jsem se přeřekl. Uh, Víš, nebo jakože prostě tady o rozhodnutí glazerovců není to, že můžeme přivízt Grimalda zadarmo a my ho vyignorujeme, protože je zadarmo. Že můžeme přivést Turama zadarmo, ale my ho nechceme, protože nestojí 80 milionů. Protože za dva roky ho koupíme, protože v Interu bude brutální a zjistíme, ty vole, je dobrý týpek. Že nefunguje vůbec scoutový oddělení, nefunguje prakticky nic a kupují se hráči, se kterými je ten hák kámoš. Jo? Protože nemáme scout... Na jednu stranu je to samozřejmě špatně, ze strany trenéra, na druhou stranu je to odraz jako oddělení, který máme, jako co se týče scoutu, jako ty lidi, že dostávají peníze, je absolutní výsměch. Absolutní výsměch. Mm -hmm. To, je, to je, jak kdyby dostával peníze ty vole taxikář, který ani jednou za, za týden nenastartuje. Jen by přijímal cesty a nikam by nejezdil, dostával by za to prachy. To je úplně stejný jako scouti v United. Jsou úplně zbyteční ty lidi. Mhm, mm Marťas, uh, ako ty zatiaľ hodnotíš náš hrdný prejav v této sezóne? Myslím, že v minulý minulé jsme byli taky celkom akože, spokojní, nebylo to vždycky ideálne, aby jsme teraz nemali úplně zidealizovaný i ten minulý rok, respektive tu minulou sezónu, ale tento rok, aspoň môjho pohledu, je fakt ještě horší, podstatně horší, tak čo ty a vlastně, keď si vzpomeneme fakt před tomi dvomi rokmi, v takomto čase niekedy sa už možno hovorilo o tom, že teda príde ten hák, ako jsme si ho želali, očekávali jsme od toho něco a to niečo sa nenaplňá, aspoň podle mého názoru zatiaľ, tak ako si ty spokojný vlastne po roku a pol s tím, čo predvádzame na ihrisku. Nehovoríme o tej bodovej stránke, lebo ty bodové bodovej sme už rozprávali, ale celkovo ten herný prejav a možno čo pro teba stojí za tým, že čo vlastne aktuálně hráme. No, tak po roce jsem byl spokojený, po roce a půl nejsem spokojený. Těch důvodů je tam asi víc. Já si myslím, že loni jsme možná byli částečně namlsaní kvůli tomu, že někteří hráči měli vážně fantastickou formu a možná to trošku zkreslovalo některé výkony, respektive mě United na jeře loni bavili, ale hodně právě, když jsem se na tím zamýšlel, tak mě bavili výkony Rashforda, Casemira a těchto těch hráčů, kteří byli v topu, nebo Casemiro jako tak celkově hrál to, co jsme znali z Realu Madrid. A letos ta forma nebyla a celkově jako ta hra nebyla, že Lonis viděl aspoň nějaký uh, jako aktivnější pressing, v podstatě všichni hráči byli nějak zapojení do té hry, bylo to něco, co se rodí a co má naději uspět, když tam ještě přivedeš třeba lepší hráče na některé pozice a já jako přes léto bych řekl, že jsme k tomu nepřistoupili úplně dobře, tam mm, nevím, jestli se budeme ještě bavit o nějakých přestupech, ale Myslím si, že celkově, jak ty peníze byly vynaložené, tak byly vynaložené hodně špatně. Neříkám, že ti hráči jsou špatní, ale možná za ty peníze se dal koupit někdo jiný. Nebo s tím, jak teď vidíme, že nemáme úplně super finanční fair play, tak že za některých hráče jsme nemuseli prostě dávat tolik peněz, mohli jsme vzít někoho zdarmo, případně trošku víc u toho přemýšlet nebo nějaký věci odložit o rok později třeba. No a letos, teda bych se k tomu dostal, tak... Klidně můžeš ještě, keď do toho skočím, že aj, aj jmenovat, která máš tam jako konkrétného hráče, který ti tam jako prekáže ta financí. Hmm. Jo, měl asi ten Onana, protože já, jako, okay. m, já, já, jsem byl ten, co se Onany zastával, nebo takhle, já jsem Onanu nechtěl, Decha byl jeden z mých nejoblíbenějších hráčů a myslím si, že loňský Jaro měl vážně dobrý a že se zlepšil i ve hře nohou. Mm -hmm. Ale... Bral jsem nějaký ten jakoby posun, viděl jsem, co, nebo bylo nám naznačovaný, co United chtějí hrát a říkal jsem si, že ona na do tohle zapadne. Jenom za těch 50 milionů jsem si říkal, jestli to jako není zbytečný, když vlastně celý jaro nemáš na téhle pozici problém, máš tam pořád velmi dobrýho gulmana, který tam je prostě 12 let nebo jak dlouho, tak uh, tam přivádět vlastně hráče za tolik peněz, když reálně bys mohl posilit některý jiný posty. Stejně tak Hojlund, skvělý hráč, ale za 70 milionů kopíš vlastně jednoho útočníka a pak tam nemáš nějakou náhradu za něj, to jsou takové věci, u kterých bych jako víc asi zvažoval tyhle ty investice, že ten tým se stal takový nekompletní za mě a jako hele, ono to má všechno nějaký potenciál, jo? ona nás se rozchytal, potom v slabším začátku já jsem se ho zastával, protože prostě m, golman se ti nezhorší nebo jakýkoliv hráč se ti během dvou, tři měsíců nezhorší natolik, abys ho posílal prostě trénovat, já nevím, jako s amatérama, jo? nebo ně, něco takového, jak jsme viděli občas od uh, expertů třeba na Nova Sport během, uh, během nějakých zápasů, nebo já nevím, jestli to bylo Nova Sport, ně, něco takového, ale že tam v podstatě kritizovali jeho zákrok, že to není golman pro takovýhle klub, vůbec. Tihle lidi neviděli... Tak oni šli s takým tým trendom, že verejně bol ona na prostě postavená, takže z něho robili srandu, tak nemôžu sa o jako zastávek, lebo by hmm. asi ta futbalová masa a většina asi víc tak išli s davom. To je to isté. Trochu keď do toho skočím, Si si pamätám, keď Karius chytal za Newcastle, lebo tam všetci boli zranení, aj Dubravka, aj Paul, myslím, A absolutně tam za tie góly nemohol, ale už tým, že vlastně Karius bol vlastně mím tak do něho v kuseky dali, přitom Kariu za žádný gól nemohl a dokonce tak se mi i zdá, že ten zápas byl proti Manchester United. Či to nebylo mm -hmm. v finále toho Carabao Cupu, které jsme vyhrali, ale jo. to už bylo asi, jo? A pamětám si, že tam mu nakládali, pritom ani za jeden gól vysloveně nemohl, když jsem kdo toho skočil, jen jsem to musel povedat. <laughs> ne, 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 to je dobrá připomínka. Jako mě by se třeba ještě nabízelo zmínit třeba Harryho Megaira, který možná si pamatujete, že já jsem aspoň se tady v minulosti snažil nějak ukázat, že ten borec umí hrát nějak fotbal, ale hraje tak bídně třeba i kvůli tomu, že nemá tam dobrý parťák mohl by si odpočinout. A jakože není to hráč, který byste během jedné sezóny ho až takhle měli sundat že může mu fakt nesednout ten klub, cokoliv, ale ona na tento kritiku, jasný, zasloužil si, myslím si, že si zasloužil, uh, aby šel na pár zápasů na lavičku a myslím si reálně, že by mu to pomohlo dřív a když tam jako máš druhého golmana, který, um, já nevím, myslím si, že hodně fanoušků, ani neví, že na ty v letě dalšího golmana, který tam fakt v podstatě yes. nehrál ani, jako nikdy tam skoro nehrál. No, jenom prostě ani v tom může... No právě, nehrál ani tam, jenom pak, když vlastně Onana se vracel z Kamerunu, kde taky nechytal, tak, uh, no, tak to jsou takové jako zajímavé věci, nad kterými občas já přemýšlím, proč to ten, ten hák takhle dělá, že tam protlačuje mosty, ty oblíbence, ono je třeba fajn, že tam dá majná, jo, jako paráda, ale taky tam mohl někoho takového vyzkoušet dřív. Má tam Antonio, který tam od začátku vlastně hrál takový, takový ten jangovský způsob, jakože Hmm, nevím, jestli se to pamatujete, ale když uh, hrával Ashley Young za United, tak často tam byly takové ty sezóny, kdy on měl třeba 10 zápasů úplně bídných, že to byl nejhorší hráč na place, pak mu najednou dali novou smlouvu, nebo pak začal hrát dobře, dali mu novou smlouvu a zase hrál prd. A takových jako bylo víc a mě tohle jako připomíná třeba teď ten Anthony, že neříkám, že mu dali novou smlouvu, nebo že dostal novou smlouvu, ale že to je hráč, který mu by reálně pomohlo, kdyby si na pár zápasů poseděl a nějak se srovnal a jako teď je braný jak ten mým, jo, jak jste to říkali, jo. prostě nastoupí Anthony, pokazí míč a i kdyby náhodou zahrál dobře, nehraje tady dobře, tak i kdyby zahrál náhodou dobře, tak tam jdou vidět spíš ty horší věci. Tak... A to se možná odkočilo to pojďme. Tady, tady, tady se do toho jenom dovolím vstoupit. Antony potom je hraje rok a půl na hovno. Minulý <laughs> mi, rok hrál prostě na dva body z deseti, letos hraje na, na nula bodů z deseti. Takže ale, ale 1 plus ale jedna jako... proti čtvrtoligistovi. No a jakože prostě ofenzivní hráč, který má po víc než polovině sezóny 0 gólů a 0 asistencí v lize. Má 1 plus 1. Má 0 plus 0 v lize a <laughs> 0 plus 0 v lize mistrů. Takže ve, ve, dvou soutěžích, které jako mě zajímají a mají nějakou hodnotu, tak má 0 plus 0 přesně. Tak uh, to prostě není potřeba, aby tebe někdo dělal mým, protože seš mým. A zaslouženě. <laughs> jo, jo. Je jako, že ne, ne, jenom, jenom, Luki, to, to je jakože, ne, ne víš, Luky, nějakou na Antonyho klasicky. tak kámo, klas jako, že, žádný, já neznám kámo ofenzivního hráče v top klubu, který má ty vole 0 plus 0 a hraje každý zápas, to neexistuje. Zlatý komand 2 plus 3. No kámo, to i komand, i, i vole, který tak ti dá aspoň pět gólů. Ty tady sdílí, vole, víc asistencí mají golman Brentfordu, Brandf ty vole, než Antony. To tady je golman, ty vole, tak co je víc, ty vole, kámo, chápeš. Jo vole, Klikos to píše, Antony prostě patří na wingbacka, ty vole. Jámo, ten tam přijde a bude to tam drtit jak Valencia. <laughs> bude kopej loptu do prvých hráčů. Jinak hodně se mi páči prorovnaně, že Anton je náš druhý Ashley Young v podstatě. Já jsem to je urážka Ashley Younga, reálně. Uráška ne, Younga. Ale já tolka. jsem si takový ty období, když jako třeba se ukazovalo, nebo někteří ti hráči byli stavení pořád, i když hráli prd, byl to já nevím, třeba Jesse Lingard za Solskera, nebo Uh, právě ten Young Visi Valencia taky jako jednu dobu měl úplně strašnou, ale jako to bylo jenom nějaký období, jinak to celkově byli mm -hmm. ve výsledku dobří hráči, takhle. Tak, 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 jako takhle jsem na tom chtěl pouvažovat. A třeba Anthony jako loni měl tam nějaký svý světlý momenty a říkal si člověk, že třeba do toho, do toho systému, kdy chceš jako napadat, tak on jako není úplně špatný, je snaživý. No a, ale... A počkej, a co, a byla největší přednost Anthonyho minulý rok? Uměl udělat tu <laughs> Ne, to napadání právě. On je výborný obránce. On měl skvěle napadat a to je jeho největší přednost i minulý rok. já jsem si myslel, že si teď budeš dělat srandu a řekneš tu jeho kličku. Ne, a to ty ani... jsi to myslel vážně. Ne, ne, já jsem to myslel fakt vážně, že jeho nejlepší jako vlastnost bylo napadání a, a no napadání Jasné. a odebírání míčů. V tom, to, to je výborný. Do... Super back. Do teda si pamatám, že vlastně Ja vlastně posledné dva roky ten úvod sezóny nikdy nezachytil, nebo jsem v USA, nie, prvé 4 kola, a si to teraz pamätám, že ja som vlastne aj minulý rok, a vlastne minulý rok, vlastne tie prvé kola, možno jsem videl dohromady dva zápasy, že mal som nějakou voľno, tak som stála, a som pozeral ten futbal. A do teraz si pamätám, že jsem prvé kolo, kedy Antony nastúpil, neviděl, ale mi Luky nechal zprávu. Kámo, toho Antony budeš milovať. Sice, že nepodal až tak, akože, že nebol teraz až tak dominantný, že prostě nedal gól alebo niečo, ale že prostě napadal, makal, že on bude peckový, že ho budeš milovat. To byla zpráva, mm. kterou mi poslal Práža po no. prvním zápase Antonyho. Doteraz si na to pamatuju. No a Kará od té doby volem zůstalo jen to napadání. Já jsem čekal, že, kto, <laughs> že, že napadal a víš, že se usadí a bude hrát třeba fotbal. No jenom, že on to napadání bylo to maximum, který ukázal a který jako, jako má v sobě. No. Antony byl dobrý v orientačním běhu. No. <laughs> <laughs> Jo, já jsem na začátku přece říkal, že ty vole, že jako, že on napadá maká, ale že v těch sestřihách úplně měl kličky, víš, že chodil jeden na jednoho a tak. A kámo u nás neudělal první tři měsíce snad jedinou kličku úspěšnou, jako. Mm. nedávno jsme se, jsem se koukal právě na nějaký sestřih Antonio, protože mě zajímalo, jestli jako fakt existoval nějaký takový ten highlight jeho nejlepších pohybů, golu a tak. A on byl fakt jako takový jiný hráč, že vypadal jako druhý Neymar občas, ale jasný, to jako sebereš z každého skoro hráče, ale právě, že u United tam vlastně nevidí, že by uměl nějakou jinou kličku. Nebo tak u něho měl... Absol... No právě, že no. vieš, jedna klička, jedna střela, a dovidění. A, a fakt, jedna noha, prostě... jedna noha. No, a jedna může. noha, pres... a, a, s tím souhlasím. Že a ještě možná ta střela je, to... střela je reálně asi nejhorší střela jako v, jako obecně, jako co jsem viděl jako u hráče United, já jsem neviděl, já to myslím jako vážně, to neříkám z tipu teďka, ale já jsem fakt asi neviděl jako žádný hráče, který by měl horší střelu než Antony. No právě, že on to tam ani nepada, že už jak no, tu se no, tam ani dostaně. nedokopne skoro, on tam buď nedokopne, anebo to kopne. Ale to kopne jako, do středu. No, no, buď do středu. No ale tak to beru jako, že nedokopne, jako že to je extrémně pomalá střela. Že prakticky, jako kdyby tam byl hráč, tak to chytí. A nebo to kopne úplně mimo, ale že jako úplně mimo. Ale že, že u něj nevidíš takový to, že by třeba těsně minul branku. Že on to, mm. on to úplně do prdele, anebo do prostřed. A tak už to tam sotva jako doletí. A, a to jinak, vám podotýkám, že většinou ty hráči, čo mají taky ten trademark move, že prostě do středu, tak to zakončení je pro nich ta silná stránka, lebo to je ten jediný způsob, jak mm -hmm. prostě ten gol dokážu dát, hej. A on vlastně, on má ten trademark move, move jakože robenovský, ale ta strela je jakože velmi bědná. To, to, je prostě, tam člověk by čakal, že prostě si to bude házet do středu, ale že to prostě bude obalovat na zadnu jedna radost, ale to mm. absolutně ne. Ale abychom se možná pohli od toho uh, Anthonyho, nebo jsme se tak trochu zamotali do něho, ale asi to bylo v rámci toho herného prejavu možná i dobře zpomenout, tak já ja jsem povedal, že jsem si připravil nějakou statistiku s tými sezónami od odchodu Sir Alexa Fergasna. Čo myslíte, koľko horších bodových sezón jsme po 23 kolách mali od odchodu Sir Alexa Fergasna? Podotýkám, jsme 2, 4, 6, 8. Toto je 11. sezóna od odchodu Sir Alexa tak kolko bylo bodovo horších po 23 uh, kolách? Mm -hmm. Práža, můžeš ty? První? třeba dvě, nevím, vůbec netuším. To ok. No, já jako reálně si nepamatuju, jestli jsme někdy třeba měli jako až 9 proher po tolika zápasech. Že bych řekl, že to, jakože nevím, asi bych řekl, že max jedna. Mm -hmm. Uh, správná odpoveď je lucky odpověď. Dvě sezóny byly horší. Co se týká ale Prehier, nikdy jsme na tom nebyli horší. 9 Prehier suveréni najvíc. A dokonca ještě ešte aj v tých sezónách. Uh... A co to byla? Byla to za Fanchala, to bylo něco? Sezóna byla 15-16, horšia. To byla sezóna fanchála. Tam mali 37. mali 37 bodů. Tady máme 38, takže len obod to bylo. Je uh, yes. to teda vlastně lepší. A a potom jedna horší sezóna byla 17 19 20, to byla, myslím, pod Jose Mourinho. Tam jsme byli ale 5 a mali jsme 34 bodů a mali jsme 7 prehier. V této sezóně máme 9 prehier. Takže vlastně jsme tu svědkami vlastně třetí sezóny a to by som ještě tak povedal, že zdatně konkurujeme tej tej sezóně uh, 15 16. Zdatně tomu konkurujeme. Čiže v podstatě my jsme skutečně svědkami jako povedal Martész, alebo myslím, že to bol Martész, že s týmto programom, jo. No, s jo, a potom vlastně, čo povedal práže v úvodě, že si nepamätá, kedy sme boli horší, tak ono, hoci to možno vyzně tak trošku, že no, určitě ste byli niekedy horší, tak vlastně toto možno je hovorí o tom, že fakt jsme velikrát horší nebyli, možno jsme fakt najhorší. Podotýkám, že to, tam jsou určitě vložené nějaké očakávania, ktoré sme možno už vlastně tedy pod Fanchálom ani nemali, alebo pod Muriňom, teraz jsme ich mali. Čiže opäť tvrdý, prostě direkt na hubu. A čo sa týka potom toho skóre, tak máme minus jedna, ako vrátím, to sme to vylepšili ještě práve v, v tých posledných dvoch zápasoch. Minus jedna prostě nikdy. Nikdy horší, horší počet straných golov sme mali iba v jednej sezóně a to bylo práve v té sezóně 15-16 pod Fanchálom, keď si pamätáte, keď jsme tam obliehali 16 super a prehadzovali si loptu z pravého krídla na ľavé, z ľavého krídla na pravé, z pravého na ľavé a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a pak tam je aj, bol A potom je tam dali Felenyho. Yes. Tady těž jsem tam, jsem tam zacentroval. Yes, Feline na křídle volný víc. Feline na vole, to bylo já. No. <laughs> Ahoj, Ahoj, to, ve... jsou yes. to jsou To jsou krásné vzpomínky, Kámo, to je prostě taková nostalgie, na tom se teda s týba pousmeješ a potom Vyga. zaplačeš. <laughs> Víš. Jinak teda s Feline nevím, že jsi zaregistrovali ukončil kariéru. Aha, ani mm. ne. Choda. No, jsme ho mohli ještě povolat se mohl točit s McTominayem. Tak <laughs> nevím, Fellaini podle mě byl horší na lopti, ale tu loptu chcel víc jako Scott McTominay. Jo, no ale zase, zase Mect Mectomine má lepší sebereflex, on ví, že jako neumí přihrávat, když nechce, to je zase dobrý. To, je to, to, to zase schovování je dobrý, no, Fellaini mu to s jeho hlavou velmi schovávat se nešlo. No právě, to asi viděl vždycky, no. <laughs> To asi viděl vždycky na tom hrysku. Jinak, uh, Martěs, ještě se trošku vrátím, a potom přijdeme k samotnému ten Hagovi, že my jsme tu vzpomínali ten herný styl toho napríklad toho Ronalda, ako sa byl, toho Onanu s tým herným štýlom a tak. Toto ti príde jako nějaký, že dáva ti to zmysel? Alebo ako na to vlastně pozeráš? Lebo skutečně ten Ronaldo bol kritizovaný všetkými panditmi, že kvôli němu nehráme dobrý futbal, že tam musí někdo behať. Potom sa hovorilo o Cavani, že spomeňte si na Cavaniho, jak to závodil v útoku. To isté s tým Decheom, tam sme to tvrdili sice aj my, že prostě s tým novým prostě posuneme ten futbal na nový level, ale nedieje sa to. Tak vlastně Ako dôležité boli vlastne teraz, keď se na to pozrieme terajšími očami, tieto rozhodnutia? Že zbaviť sa Ronalda kvôli tomu hernému štýlu, respektíve nehrať kvôli tomu hernému štýlu, s tím, že vlastne to potom vyústilo k tomu rozhovoru s Pírsom Morganom, alebo k tomu Dech, uh, Dechovi a Onanovi. Dává to vlastne mm. teraz zmysel? Jako ten Ronaldo mi nevadí, protože ten celkově když nastoupil, tak tam jsem, chyb... tam jako vidíš aspoň někoho, kdo tam vedle kolem něho běhá a pak tam vidíš toho Ronalda a reálně on neměl nějaký ten větší přínos, vždycky jeho velkým přínosem bylo i to, že dával góly, Teď když nedával góly, neběhal, tak mě to ve výsledku nevadilo mm -hmm. a deche ano, jako... Jak jsem říkal, že já beru nějaký... Ty se ho zastával. No, já, já jsem se ho zastával a myslím si, že tu druhou půlku minulý sezóny měl lepší, ale když už tam teda šel Onana, tak jsem viděl nějaké možnosti, jak by se ta hra mohla posunout. že loni, My jsme dokázali držet míč nějakým způsobem třeba 40-50 metrů od brány, ale v těch prvních zápasech Najednou tam máš Golmana, který ti umí hrát nohou a ty jako by se chtěl nadužívat. Že najednou už si nenahrávají ne záložníci, ale nahrávají si stopeři, krajní obránci. A když byly nějaký zápasy, to já teď nevím, vyměnu žádný, ale v, deset, v prvních deseti minutách byl ona on pořád na míči a viděl si jenom nahrávka na obránce, nahrávka na golmana, z golmana na obránce, nahrávka na golmana a pak když náhodou soupeř začal trošku napadat, tak to ona na flákl dopředu, jako kdyby nikdo z obránců neuměl dát míč dopředu a musel se čekat, že ona na něco vymyslí. Jo, to jako mě z začátku přišlo úplně šílený, fanoušci byli stra strašně rádi, protože hned v prvních zápasech překonal nějaký čísla do míče, co měl Decha, mi mě to přišlo úplně irrelevantní, protože to bylo vlastně úplně zoufalý a ničemu to nepomohlo. Ale nechci se tady nechci takhle o tom Onanovi, ale jakože tenhle smysl je ten, že když už se koupil takovýhle hráč, tak jsem doufal, že to bude trošku jiný, to se nestalo. Na těch jiných pozicích nebo to, co bylo vepředu, tam si fakt myslím, že docela dost do toho promluvili ty zranění. Ten hák začal minulý rok něco hrát, letos od začátku to padlo a teď jsme v takové fázi sezóny, kdy já vlastně nebo tak nějak celkově první půlku sezóny přemýšlím, jestli ten hák chce hrát něco novýho nebo jinýho, nebo jestli chce navázat na to, co se mu dařilo na jaře nebo minulý rok a nemá na tom by jenom ty hráče a čeká na ně. Nevím, jakože teď je to takový, že furt se to snažím nějak střebat nebo jakože pochopit, kam vlastně ten tým míří, ale to už tady naznačil práža, mm -hmm. že to tam moc jako vidět není. Mm -hmm. uh, jinak, co se týká toho, co jsi vlastně pojedal na konci, tak len taká jedna myšlienka, že vlastně ten Hacksize sám vyjadril, že vlastně... Nechce hledat to, co v Ajaxe, ale že to chce spojit s úvodzovkami, a to myslím, tu vždycky smějeme z D na Manchester United, že chce hrát nějaký rychlý, přímočiarý fotbal, nevím, asi proto nakopáváme lopty na Rashforda, ale dobré. A druhá věc ještě, kterou bych chtěl změnit, že uh, ty si, a trošku mi vypadla myšlenka, jsem pozabudl, měl jsem tam ještě point k tomu uh, hernému stylu, a Luky počkle, kdy ty asi ja spomenem. Jo, jo, uh, já, já asi začnu to toho Ronaldo, jakože tam jako já zpětně je absolutní nesmysl, aby Ronaldo odešel, protože ho skritizovalo se, že nedává góly a že že nenapadá. Místo toho jsme dali obrovský plat Rashfordovi, který dělá úplně to stejný, Nenapadá, nedává góly a ještě totálně soluje, jo. A, jakoby... a chodí pár po částě po, po, po a přesně tak. A, a chodí a prostě v týdnu chodí kalit. Jo. Takže jakoby tam jsme si absolutně, ale absolutně jako ničím a nikam nepomohli. A s Ronaldem by to na milion procent bylo lepší. Ronaldo i ve své nejhorší sezóně, kdy byl extrémně kritizovaný, tak dal nějakých 17 golů v lize. To bylo... bol najlepší, nedal nejvíc golov jako útočník v rámci Premier League, myslím, jo. že dal rovnaký počet jako Harry Kane, ak sa, ak sa nemýlim, alebo iba Harry Kane byl lepší. Nějak tak to no, to bylo. A když jsme to srovnali s číslama Rashforda v lize, tak mám pocit, že byl horší, anebo na tom byl stejně? v té mm -hmm. nejlepší sezóně. To byla jeho životní sezóna Rashforda. Jo? Takže tady asi si můžeme jenom ukázat, že prostě nejhorší Ronaldo, extrémně kritizovaný, obrovský problém, všechno špatně, tragédie, nejhorší hráč na světě, původ všech problémů versus Rashford, ty vole, nový generační talent, superstar, Balondor a reálně měl horší čísla než Ronaldo, jako co se týče ligy. Jo? on tam nazbíral nějaký gola samozřejmě v pohárech Evropské lize a tak, ale to bychom stále chtěli ještě doplnit, že rozpráváme o Ronaldovi na jiných a víme, že prostě Ronaldo ten rozhovor a také ty další věci tam přešel. Prostě no jasně, jasně, ale to určitě, to, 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 tam jednoznačně, že, že přešla, ale já se bavím do té doby, protože Ronaldo byl už odepsaný v tu chvíli a byl všude kritizovaný, yes. že, že by neměl hrát, že to, že kazí nějakou United 2 a že, že máme napadat, máme hrát moderně. A já s tím tehdy souhlasil protože jsem očekával, že budeme hrát moderně. Že OK, tak já jsem byl naprosto v pohodě s tím, že Ronaldo odchází, že říkám, dobře, no chceme, chceme, hrát prostě, máme tam Lisandra v obraně, chceme hrát po zemi, uh, i Decheu jsme naučili dokonce vybíhat, že nestojí jenom na čáře, to byl obrovský progr progres, jakoby, já jsem Decheu snad v životě neviděl vyběhnout jakoby, jinak než na center a on, typičně mít za obranu De a vyběh, a to toho byl hotovej, ty vole, bylo neuvěřitelný. No a v tom případě jakoby říkám, OK, tak se nějakým způsobem posunout, jsem s ním úplně v pohodě, let's go, pojďme pustit Ronalda a pojďme se posunout dál. Neměl jsem s ním vůbec žádný problém tehdy, ale zpětně návaznost úplně žádná, protěžování prostě líných hráčů bez disciplíny, jako je Rashford, Uh, pro který prostě neplatí žádný pravidla. Jo? Já jsem souhlasil s tím, že byl odstavený Sancho, který je prostě línej a tlustej, ale protože porušoval interní pravidla. A pokud to stejný udělá Rashford a nastoupí za tři dny v základu, ale tak ty pravidla ani nemusí být. To... Já vím, o, omluvil se. A jde do kundy, a jde do kundy s celou omluvou. A jde, jde do kundy. Mě zajímá mě to. Ať, nemo... <laughs> a jde prostě do píče. Proč by se měl kámo omlouvat za to, Jakože, že, jde do klubu, se nemáš za co omlouvat, ty máš držet hubu a nikam, nikam prostě ani nechodit a máš kurva hrát, seš celou sezónu v úplný píči a pak jdeš kali do klubu, se nemáš za co omlouvat, ty nemáš vůbec ani nastupovat do zápasu a to, že nastoupil, je plivnutí do ksichtu všem ostatním hráčům. Jaký, jakou mají oni motivaci, že tak půjdu taky a řeknu sorry, náš uh, velmi kreativní backstage hovorí o tom, ty si spomínal toho Antonyho a te kitky, tak možno, či Sancho a kitky, tak možno jich právě Rashford doniesol. No, ale <laughs> jakože víš, že, že mě nejde, já jsem ani nechtěl, aby Sancho hrál, Sancho byl fakt extrémně líný, kámo, já, já, mám úplně averzi na tyhle líný hráče, jakože úplně, a, ale jako Rashford jako není o, oni lepší a jaký, kámo, jaká je tohle nějaký role model pro hráče, jako je Garnáčo, Majno a pro tyhle mladý kluky, co je to pro je? Rashford, má být lídr, ty vole, ten týpek má být lídr toho týmu. Místo toho tak prostě... Je stavěba, tak Rashford je talent, tak nemůže být lídr. No, ten pak <laughs> talent, talent, do politiky, to je tak jediný, vole. místo toho, aby dělal tyhle politický hovna a všechny ty věci, co on dělá, kde zachraňuje svět, tak by úplně stačilo, kdyby šel příkladem tím, co dělá on sám. Jo, místo toho, aby tady dělal politický projevit, tak vole, nechoď kurva kali, když jsi profesionální sportovec a nebudeš se muset omlouvat a nebudeš pak muset dělat charity, kterými se zachraňuješ prdel, že jo? Tak politické projevy za něho píše chat GPT, ale o tom potom. No, takže to je asi, asi, tolik jako k Rashfordovi. No. Jestli ještě můžu. Je. Zase jenom já bych chtěl jakoby trošku obhájit tu myšlenku ještě toho Ronalda, protože mně mm -hmm. přijde, že se tady platou dvě věci, které jsou od sebe vlastně rok, protože Ronaldo jak pak odešel, tak ten tým reálně mě dával smysl a třeba ten Rashford chtěl životní formu. Takže to já si myslím, že třeba v tu dobu, když Ronaldo odcházel, tak mě nedává smysl to teď nějak zmiňovat jako nějakou chybu, když se pak na jaře ukázalo, že vlastně nikoho takového nepotřebuješ a že je šance, že v létě přibudeš útočníka, který bude víc vlastně sedět do toho systému. Ronaldo, hmm. ať je jakýkoliv, je skvělý hráč, tak on potřebuje, aby se mu ta hra částečně nějak přizpůsobila. Já jsem s ním neměl problém tu první sezónu, ale tu druhou, kdy chceš hrát trošku aktivní a chceš hrát trošku jiným stylem, tak buď toto to budeš držet dva roky a budeš sázet na to, že Ronaldo bude dávat góly, ale reálně se třeba až tak nikam neposuneš. To je třeba jak s tým Onanou, Že nesouhlasím s tím, že tam přišel, ale zase beru, že se chceme někam posunout a chceme hmm. vidět tenhle tým třeba během dalších tří let někde jinde. Takže z tohohle pohledu mě to jako, dávalo vlastně smysl. No tady to, jako to tady nám dávalo zmysl otázka, že keď se na to pozreme teraz že kam sme vlastně ubehli od, té tej doby, tak pro teba, ako sme, v tom, ako sme v tom ďaleko. My tu máme takú terminológiu zaužívanú od Johnnyho z Arsenalu, že vlastně máš 5, těch tých krôčikov, na ktorý vlastně môžeš nejako dosiahnuť. Arsenal bol v minulosti na tom treťom. Tak kde sme my pro teba v, tej, ako sa povie, v tom, v tom postupovaní smerom akože dopredu od toho odchodu? Že kámo to pro těba urazili. Jako, jako Te, teď jsme na tom jako špatně, to, to jako no, neříkám. Ale no zase ja neři, já, jenom neříkám, že, nebo nemyslím si, že kdyby Ronaldo zůstal, takže jsme měli třeba takhle pěkný jaro, takhle nadějný, anebo že by si mm -hmm. ten tým takhle perspektivně mohl někam posouvat. Ne, ne, nebude, no, no pak... jasné, to, to, už jsou druhé samozřejmě potom. Já Jasný. s tím souhlasím. Já s tím souhlasím, mném, my jsme se ale snažili porovnat tu, respektive obhájit tu kritiku, že se hovorilo, že budeme hrát, když Ronaldo pěkný fotbal a přešel rok a my ho vlastně stále nehráme, respektive opět ho nehráme. Můžeme teda vzpomenout to, to jaro, které bylo fakt jako, že ty tři měsíce január až marec byly velmi pozitivně, tak aby jsme byli no korektní. A, a hlavně jsme odešli jako o toho pressingu, že ten hlavní důvod nebyl, že by Ronaldo jako nedával gol. Hlavní problém byl, že on nenapadal a nepresoval. Mm -hmm. Ale, ale jakoby my se je nepresujem. Právě, pr jako, že nepresujeme. Právě, jakože to je jenom ten můj jako point, že já si nemyslím, že by byl problém v tom, že odešel Ronaldo, to jako vůbec. Jenom mě vadí ta nekonzistentnost v těch názorech, tak jako by v momentě, kdy chceme pustit hráče, u kterého vadí ho, že, že, jeho největší problém je, že to, že nepresujeme, tak uh, by jsme mohli jako za ten rok, a, nebo jak je to dlouho, co odešel, tak bychom uh, ok. mohli, třeba, no, tak by jsme mohli aspoň pracovat, uh, presovat. Mm -hmm. jo, on, on, odešel, protože nepresoval a pr přešel rok a my furt nepresujeme. Takže evidentně jako by nebyl úplně problém v tom Ronaldovi, že, že on nepresoval, ale jako on odešel a my nepresujeme, po stejně a máme tam mladý kluky. Jakože jasně, o, zrovna Hojlund, ten jako maká, ten tam dře za dva, ale já právě dávám za příklad právě toho Rashforda, který jako měl být jako by ten tahoun a jako v čem je Rashford? A půl sezóny byl, půl sezóny byl. Ne, nebyl, on byl lepší v fotbalově, ale on byl i tak prostě línej. On neběhal, to za ní běhali ostatní. Ale v tu chvíli, kdy dával goly, já s tím neměl problém. Říkám, ok, je línej, neběhá, pohoda. Ale aspoň dává goly a směrem dopředu to funguje. že to, to nefunguje ani dopředu a furt je, furt je stejně línej a ten fotbal ho jako vůbec nezajímá. No. Co se týká to... právě těch no. pressingových statistik, tak aktuálně jsme teda v rámci Premier League na 10. městě, co se pressingu konkrétně to vyjadrené metrikou uh, passes allowed per defensive action, to znamená, koľko prihrávok dokážeš, uh, koľko prihrávok necháš súperovi, kým nějakou nejakou defenzívnou akciou sa to snažíš prerušiť. V tomto smere sme teda na 10. mieste. A ještě môžem spomenúť teda aj takovou uh, takú ďalšiu pomerne pokročilú metriku a to jsou očakávané body. Aktuálne máme teda 38, ak by se teda vyťazilo iba štatistikou XG, teda tými očakávanými golmi. Samozrejme vieme, že táto metrika má nejaké nedostatky, ale riadíme sa ňou, patrí k nejakým v dnešnom, dnešnom, futbale, tak máme o 10 bodov reálne viacej, ako by sme v úvodzovkách mali mať a to by nás vlastne radilo na 20., 19., 18., 17., 16., 15., na 13., na 13. miesto. Takže tak to nějak vyzeráme. Jinak ta myšlenka, na kterou jsem nějako zabudol. Ty si, řekl, že bychom měli o 10 bodů víc, takže jsme se o 10 bodů míň, že bychom měli mít. Míň, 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 sorry. Že no, máme no, no. od o 10 bodů víc, ako by jsme mali mít podle této metriky. Jinak no. ta myšlenka, kterou ještě bychom ukončil, uh, tu, ten prejav náš, který máme na ihrisku, respektive vlastně ani nemáme, byla ta, že Martes povedal, že možno to bylo tými zraněními, že máme něco jiné a že teraz něco budeme hrát jiné tak mě tu nedá povedať taký celkom dobrý príklad, že byli jsme svědkami Anžeho Postekoglua, který aj s Emersonom, Royalom, Daviesom, Hojbiergom, Skipom a podobně sa stále držel tých principů, které prostě má. A hoci veľa bodov postrácal, tak treba mu uznat, že to vlastně zvládol. Dá sa povedať velmi, velmi dobré. Je stále chválený, protože on tam hral Highlander s deviatimi hráčmi proti Chelsea. OK, bylo to možná nezmyslné z jeho strany, ale vidíme, že nepozeral na to, koho má dispozícii, mal to mužstvo a prostě povedal, nie, ja tu nebudem teraz nejako betonovať, hráme to, ako chcem hrať. Toto je naša nejaké DNA, môžeme povedať, to je náš princíp. A či tam má Fandefena a Romera, alebo Emersona Royala a Davisa, bylo to úplně jedno, Tottenham, prostě jasná vízia, stick to the plan a išli si stále to isté, čo bylo mne osobně sympatické. Čiže to bola ta myšlenka, ktorú som zabudol práve pri tom ten Hágovi, že uh, samozrejme, mohlo to byť spôsobené tým, že ak máš Lisandra alebo nemáš Lisandra, je to jasný zásah, ale na druhou stranu som chcel poukázať na, nejako, na na to, že to ide možno, aj keď tam tých hráčov nemá, že prostě držať to toho toho, toho nejakého štýlu, ok, možno nezískaš toľko bodov, ale prostě aspoň i když nějakým tým smerom. Že prostě aspoň tam člověk vidí tu hernou tvár, o které se tak teda často rozprává. Jo, na... ten, tenhle argument se mm. mě fakt strašně líbí. Jo? To je jako, máš pravdu, že takhle jsem to vlastně na začátku jako taky nějak tak chtěl, nebo jsem doufal, mm. že se budeme aspoň to držet a že když tam dáš kluky z Bčka že to bude vypadat podobně, jenom budou mít menší kvalitu. Ale jako no to alesne. je dobrý argument tady tímto ténemem. Mm. No a teraz jednoduchá otázka na vás. Luky, první. Veríš ten Hágový, že vlastně on je ten pravý? Uh, nevěřím, ale stejně jako jsem to říkal minule, tak nechci, aby odešel, protože mě to nedává smysl, aby teďka někdo odcházel. Ať prostě mm -hmm. dojede okay. sezónu ať dojede sezónu, a uvidíme, jak to bude vypadat na konci sezóny. Když se nějak extrémně posunem, tak jsem ochotný mu dát šanci, ale spíš počítám s tím, že se jako neposuneme a že po sezóně by měl přijít někdo, někdo, kdo bude mít jako jasnou vizi, jak budeme hrát. Martěz, mm -hmm. Hmm, na 60%, že jo, že mu věřím. Mm -hmm. ale, takže si mě si odvolání, Že stále si prostě v úvodzovkách terminologiou facebookovou alebo twitterovou si prostě hashtag ten hagin. Uh, no, jasně. Ne, ale okay. tak uh, jako uvidíme asi, jak práže, že uvidíme na konci sezóny, Když uvidíme teď na jaře, že to bude zase lepší, tak tomu budu věřit víc, jenom se budu asi obávat pak zase letního přestupáku, ale jinak, uh, jo, jako. Hmm, ve výsledku si souhlasím tedy s Prážou. Mm -hmm. No dobrá a teraz taká možná základná otázka, samozřejmě vy jste na neboli připraveni, keby ste mali uvěst aspoň nějaké tři důvody, že prečo by malo stať, alebo vlastně prečo mu veríte, tak čo byste tam uvědli? Mm, já, mám, já mám jenom jeden a to je ten, že už jsme vyměnili tolik lidí a furt jsme v ovnech, takže mi nedává smysl to dělat furt to stejný dokola. <laughs> jakože tam není okay. žádný důvod, který by se směl chytit, jakože tam reálně není nic jako pozitivního za mě, ale prostě my jsme tady vyměnili tolik trenérů. A nefungovalo to a nevidím důvod uh, vyměnit jakoby dalšího, aby to zase nefungovalo. Takže radši bych si počkal na nějakého trenéra, který ho si te te teďka jako, může mít aspoň nějaké očekávání nebo důvěru, uh, jak, to přibral, jak to přibral Ineos, tak uh, ať mají čas na výběr nového trenéra a buď se stane zázrak a ten Hák prostě uh, začne hrát extrémně dobrý fotbal a bude to úplně masakr. Mm -hmm. Což se pravděpodobně nestane do konce sezony, anebo z větší pravděpodobností prostě od nový sezony přijde někdo nový. Marce, si ještě můžeš přemýšlet. Luky, děláš také rychle dvě podotázky. <laughs> uh, ty jsi byl extrémní, extrémný kritik Soulshara, určitě no. větší jako já, ale byl jsi extrémní kritik. Spětně, uh -huh. lutuješ to? Nebo, neže lutuješ, nemusíš mi tu vyplakávat, ale uh, v čom je vlastně v čom je vlastně ten rozdíl, že SoulShared od, od těba dostával takovou bědu hmm. a ten hák až takovou nedostává, že není je to zpětně podle těba nějak zlevýhodnotené? Ta hmm. kritika po oči chápu. chápu, jakože nelitu toho, že byl vyhozený vůbec. A hmm. jediný rozdíl mezi tím je, že už jsem to zdal. Jako to není vůbec opodstatněné, hmm. jako za mě ten hák je maximálně stejně dobrý jako SoulShared. On jako nepředvedl nic lepšího než SoulShared, reálně takže to není o tom, že bych si myslel, že ten Hágas nějak zastávám a tak, ale spíš, já jsem prostě jako rezignovaný, že já nevěřím tomu, že, m, protože víš, že byl tady soušer, který prostě, víš co, ten týpek jako nic reálně netrénoval, šel do druhé ligy s, Ka s Cardiffem, nebo ho vyhodili, než se stoupil, nebo tak nějak to bylo, uh, pak tam hrál někde v Norsku, dobrý, tak tam hrál hezký fotbal, někde na vesnici, gratuluju, no a potom uh, přišel do United, tak to bylo takový, že jo, bývalý hráč v United ve furt se směje, kámo jsi pro hrem 5-0, on se směje, to, to, bylo výborný, pozitivní kluk. No a, a reálně jakože jsem si říkal, ty ve ten víš, jako mm, manažer, který hraje mega fotbal, extrémně jakoby ceněný za to, že s Ajaxem se dokázal no, stát i v ale zemistru, progresivní, vlastně to, to a, a, tak jsem si jako, říkal, OK, tak, uh, tak to pojďme, tak teď se na to mega těším. Ale jako realita je taková, že ten hack není v ničem lepší než Solskjaer. Podle toho, co oba dva předvedli v United. Není v ničem lepší, vůbec v ničem. Jediný Takže, rozdíl... to takto, že kdyby ten hack trénoval před Solskjaerom, tak byl by si rovnako kritický na Extrémně. ten Haga a na Solskjaera vtedy? Totálně, ale tam jde jenom o to, že já už jsem rezignoval, že víš, že po takové době a po tolika změnách, už pra... my jsme zkusili všechno, my jsme zkusili extrémně zkušeného trenéra Fanchála, potom dalšího extrémně zkušeného trenéra a, a vítěze Mourinho. Pak jsme zkusili prostě, že United Way vytvořit si svého manažera Soušera a teď jsme vzali progresivního, mladého, talentovaného manažera, který ho chtěla půlka Evropy. A nic to nefungovalo. Říkám, když jako ti všechny varianty jako stroskotaj, tak už na to prakticky jako rezignuješ. <těž> jako, že to, to, je, to je jenom to, jinak kdyby, kdyby on byl před Sošerem, tak dostává úplně stejnou bídu. Mm -hmm. Marťas, nějaké také argumenty, že proč mu teda ještě stále veríš, alebo chceš mu verit, to je možná ještě lepší nějaká otázka? Že tři pro, tři proti, jo. <glo> možná je tři proti, ale klidně tři za zatím. Tak tři za. Uh, já bych bral asi to, že, nebo jako kdybych měl něco fakt najít, tak že zná tenhle klub už nějak a nějak si jej poskládal, takže pak by zase, nebo tak nevěřím, že kdyby přišel někdo nový, že by jsme hned zase měli nějakou větší víru, nebo zase by to bylo možná nějaké pročištění, ale teď bych mu ještě prostě ten prostor dal. Druhý, že já asi víc věřím v jeho manažerské schopnosti, než tomu bylo u Solšera Přijde mě takový jistější o projev, na tiskovkách mě míní a celkově <laughs> asi i to, jak bylo loňský jaro, což bych možná bral jako to třetí, proč mu věřím, že jako něco tam se budovalo a jenom se na to mohlo líp navázat. Tak myslím si, že on měl nějakou vizi, že ten tým to nějak minulou sezónu částečně plnil a to jsem třeba za Solskera úplně neviděl. Tam jsem viděl spíš jak to nadšení nebo to, že hodně sázel na tu svou asi osobnost, že tam je oblíbená osobnost v dějinách klubu tak, že to jako začalo vycházet, byl tam nějaký love, byl tam úžasný příchod Bruna když všechno bylo špatný tak asi jako, myslím si, že ten hák je lepší manažér jak Sošer, ale zase, kdybych jako měl, nebo nevím, jestli chceš nějak doptat, mám hned na ty tři proti klidně můžeš proti, já se něčeho doptám ještě jako ty proti, to mě napadá, že fakt dělá jako stejné chyby. Ono se hodně zmiňovalo, že měl koule Vinda, Tronalda, Megaira, což jako dobrý, bylo to fajn, ale pak tam zase vidíš, že on tam staví pořád to Antonio. Stejně tak trošku ten přístup různý k různým hráčům, on práža naznačil tady to s tím Rashfordem, co bylo teď a co je teď, tak já jsem nečekal, že on může Rashford nastoupit v základu chvíli potom svým problému. Já jako beru nějakou tu omluvu, ale myslím si, že to vydává hodně velký, hodně špatný signál vůči prakticky všem, protože jako to, nevím, jako tohle jsem fakt nepochopil, a to mě trošku zklamalo. Možná bych ještě jako proti dal nějaký jeho úpadek nadšení, že z začátku mě přišel takový energetický, ale to se zase jako nedivím. A asi taky ty Jsi přeskuty. Jsi to do čeho vlízel. No, a taky asi ty přestupy, že to je jako celkově jakým způsobem jsou v klubu dělaný, tak byť ti hráči, jak jsem říkal, věřím jim, jo, jako dobrý, mají nějaký potenciál, tak myslím si, že za ty peníze, kolik se do toho vrazilo, tak mohl ten tým vypadat trošku líp. Mhm. Mm mm -hmm. Jo, to dává. Podle mě o, všetko smysl. Všetko Luky, ty nějaké argumenty proti ten Hagovi, lebo ty jsi se vlastně zastával, že si nějakou rezignoval, ale aby abychom na to pozřeli z nějaké jiné stránky, tak v čem konkrétně ti... No, má, jako asi jako ve všem prostě. Nemáme žádný systém, <laughs> jako tak reálně, tak jakože, tak já mám problém najít něco, tak já jsem nenašel nic jako pozitivního, reálně, jak fakt jakože nevidím nic, jakože, jako i když si posle, jako Že žádné vlastně, světělko na konci tu Tak vůbec nič? no, nic. No, no, za mě není, tak i když se poslechneš to, co vlastně říkal Martě, za co chvál, tak mu chválové za to, že mluví na tiskovkách líp než souše. <laughs> <laughs> tak jako kam už když vole, prostě řekneš, tvé je super na vašem trenéru. No, on dobře mluví na tiskovkách, to je jeho Přednost. Tak ale víš, to podle, zatýkám, to podle mě že ani, dokumentuje jako všechno. Ani tam to ně úplně no, také pravdivé, protože no. když si vzpomínám na vyjádření, že uh, prehrali jsme, ale nebo tam neuznali gol z offsideu, parafrázujeme, no, no. <laughs> tak jako to je dosmětné. To je jo, dosmětné jako, no, jakože podle mě Martě svou pochvaly vyjadřuje úplně celý ten hága. <laughs> jakože jako, dvě ze tří pochvaly je, že mluví dobře na tiskovkách a je tam dlouho. A nevím, ne, co má to třetí. <laughs> No, já, já jsem jenom zmiňoval ty manažerské schopnosti, v porovnání se soušerem, že na těch tiskovkách na mě působí trošku vyspělej, že ole, tam no, v podstatě nikdy nic neřekl. No tak to bylo bod číslo dva, a, a prostě bod číslo je. tři a bod. No to je jasný, tak to bylo bod číslo dva, mluví hezky na tiskovkách. A bod číslo tři. Byl, líp na tiskovkách. Líp, tak, líp, mluví líp na tiskovkách. Bod číslo, a bod číslo tři byl, už je tam dlouho, už zná klub. No, tak, Nie, tak jako, bod, číslo tři, bylo to jaro. to, jaro 2020. Jo, aha, tak, tak bod, tak, bod, číslo jedna a dva, no teda. Tak bylo, že, že mluví dobře na tiskovkách, nebo líp. A potom už je tam dlouho, <laughs> takže už zná klub, jako ví, kde jsou třeba záchody a tak, to je super. Já jsem no. neříkal, že to jsou super argumenty nebo nějaký Ne, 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 jako... ale, ale ne, že to, já, to si... ale, počkej, to já vůbec neutočím na tebe. Vůbec. Já, vůbec. Je. Já, u, já, jenom říkám, že vlastně to, co, to, co jsi, říkal za plusový body, že když tyhle plusový body vytáhneš, jakože co jsou plusový body tvýho trenéra a vytáhneš tohle, tak jako jasně vypovídá o tom, jakože jak ten trenér jako na tom je. No, že jako, jasný, jasný. Jakože, a to, to, vůbec vůbec není útok na tebe, jakože ani trochu. To je spíš jako já jsem jenom použil, že se mi to hodilo, že já reálně nevím, co bych řekl pozitivní, asi to stejný zná dobře klub, nepotřebuje klíče, nebo už ho tam zná vrátnej. Vole. To je super. A mluví jako na tiskovkách taky líp, to jako souhlasím, no. ale jakože reálně, reálně taky jako to. No. Proč si potom myslíte, že vlastně ten hák dní je vlastně, aspoň já to tak vnímám, že když si to fakt porovnám, možno je to iba mojou bublinou, v které žijem, ale když si porovnám tu kritiku na ostatních manažerů, na Fanchála, na Muríňa, na Solšera, s tou kritikou na ten Hága, tak mi tu príde diametrálne odlišné. Neviem, Marťas, možno má uh, vyved z mojej bubliny, uh, že až tak sa ten Hág nekritizuje, ale mne to skutočne tak príde, že vlastne neviem, čím si nás, alebo čím si fanoušek jako ten Hág uh, tak získal. Či to bolo možno právě ta dôvera, ktorú do něho vkladali, alebo je to tým, že je plešatý jak Guardiola, ale čím podle teba vlastne... <laughs> to bylo trochu... Musel jsem ten humor dať, ale chápeš, že fakt, ako príde ti, že ten hák, akože Adekvátně hodnotěný fanoušikmi? No, v porovnání s jinými kouči asi úplně ne. Možná bych řekl, že tady je čím dál silnější ta rezignace a jako asi jak Práža vymervával ty trenéry, co tam byly předtím, že tam byl stratég, ten, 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 tak jako ve výsledku. Já nevím, jako já sám na sobě cítím, že jsem víc asi rezignovaný než dřív, takže jako to taky tak neřeším úplně. Jako naštvaný, mm -hmm. se, ale nejsem tak naštvaný, abych šel hned do diskuzí se stěžovat. Mm -hmm. Kápem. Já jsem asi nejvíc rozčulený fanoušek United, přiznám se, poslední dobu, protože to je něco neuvěřitelné, co mi předvádzáme. OK, posled... ten poslední zápas proti West byl fakt super. A aby jsem byl a já někdy trošku pozitivní, tak verím, že se sa... Po tomto zápase někde odrazíme a vyletíme možná až na měsíc. A... No. Prečo... a prečo proč ten há, okolo ten háka, není taký nějaký rozruch? A skutečně to je asi je pravda, že vzpomeň si, jako například ty ti a všetci například útočili na Žuzeho Muriňa. V Solšer to bylo trošku jiné, tam byli skoro frustrovaní fanúšikovia, kteří prostě už mali Oleho dost. A víme, že ty jeho kamaráti v štúdiu ho moc nekritizovali, ale fakt ta běda na Fanchála, na Muriňa byla vlastně velmi silná. A vlastně jsem tu už vytiahol, že bodovo a podobně, táto sezóna nie je vlastně ničím lepší, jako ta najhoršia sezona Muriňa, alebo oba ta sezona 15-16 od Fanchála. Tak proč? Je prostě iba sympatickéjší ten hák, alebo čím to je? Já, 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 si fakt, Matěj, to řekl dobře, rezignace. Jakože já to kámo vidím na sebe, vem si, že... Ale všetci rezignovali, myslíš? Ne, já neříkám že, neříkám, že, všichni, ale myslím si, že jako velký, jako, že... Alebo Ale Laťka to... se uznížila? Jednak, tak, tak, to je taky dobrý argument. Laťka se stoprocentně snížila, to je první věc. A druhá je, že spoustu fanoušků jako je rezignovaných. Já, já neříkám, že všichni, to určitě ne, ale kámo, tak vem si, jak já jsem impulzivní, a kámo, viděl jsi mě v posledních dvou měsících jako řešit nějak United? Mně to je jedno. Mm -hmm. Mně to Je to reálně jedno. Já si kouknu na ty zápasy, já si říkám, ty vole, hraje tam Kobe Mino, tak to je hezký. Kouknu se na něj, vidím, ty vole, Lisandro je zpátky. A já se soustředím na tyhle jako malé věci. A já pročuji... se zranil. No, Lisandro se zranil, bohužel. No, tak už se na něj koukat nebudu. Ale, ale jakože víš, že... Nebo Haaland, Hojlund heul, napadá, tak to se mi jaký líbí. <laughs> A tak jakože víš, že já se soustředím na tyhle věci reálně a já nemám absolutně žádné očekávání, ale že absolutně žádný. Takže my, když jsme hráli s Wolves a prohrávali, nebo vedli jsme 3-1 a oni to srovnali na ty tři, kam mě to ani nepřekvapilo. Mě spíš překvapilo, že jsme vyhráli. Aha. Takže, takže je to fakt jako tak, no, jakože já, já jsem v tom jako úplně rezignovaný a, a myslím, že to říkám Martě, jsem na začátku úplně podcastu, že, že je víc fanoušek fotbalu, než fanoušek United. A to já mám úplně naprosto přesně takhle. Že já, kámo, já některý zápas unity ani nevidím, že když mi to nevíde, tak prostě nekoukám, nejsem doma a neřeším to. Ale dřív, kámo, každý, já jsem přeměnil program, abych viděl zápas United. Úplně všechno, na co dělal cokoliv, tak jsem to zrušil a šel jsem koukat na United. A teď říkám, no, hraju United 2 říkám, No, to se mi zrovna nechce, já přijdu domů až nějak okolo půl šestý, jak se kouknu třeba posledních 15-20 minut, že jo. Víš, a, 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 ale naopak, když jsou velký zápasy, nevím, hraje Liverpool, City, uh, Arsenal, tak tak tyhle tři týmy málo kdy vynechám. Protože se na ty zápasy reálně těším. Mm -hmm. Někdy by možno bylo fajn, si si pustit Chelsea a potom si uvědomit, že jsme na tom ještě relativně dobré. Trošku jsem si musel kopnout. Jo, kam ale to je, to je jak když ty vole někomu ve válce vole... Uh, Víš co, vole, přijde o vo obě nohy a ty si, nebo víš, a, nebo to, ty přijdeš o jednu nohu ve válce a budeš se koukat na toho, kdo přišel o obě, tak jako jasně, že na to může být hůř, ale jako, víš co, jako, že, vole, furt jsi bez nohy. Je to tak. Uh, aby jsme ukončili tuto YouTube část nějak pozitivně, tak Martě, zmáš tak také pozitivné, že čo možno, jakože, tak dopriať United a dopriať uh, tým fanoušikům neunity takou trošku jich tak naštvať a trošku fanoušikům United povzbudit, tak máš něco taky pozitivné, že čím by jsme tuto youtube čas uzatvorili? Já nevím, jestli s tom mám dělat se ráno, nebo to bude vážně, ale... Ako chceš, půjďme, a... zobrať to, to hoci, jako. <laughs> ne, jako já zkusím trošku vážněji. Mně se líbí teď ten poslední zápas, což byl bylo super. Hojlund dal nějaký goly, Majnu, vypadá dobře. A... Rashford dal gol, Anthony nedávno dal gol, prostě je to skvělý. <laughs> Já bych tam ještě jako pozitivně dodal, že jsme udělali dobrou marketingovou fotku Majna Garnáča a jo, jo. Uh, no, je, To, bylo to je velmi dobrý marketingový ťah. Už jsem ji viděl dokonca i za uh, tou našou legendárnou sochou George Best, uh, Bobby Charlton a Denis Law. Hej, to jako úplně skoro to jisté. Myslím, že yeah. tam přesně smerujeme. Luky, uh, looking ty jako pozitivně, aby jsme ukončili tu Jo, jo, čas. Já, já mám, já mám určitě, tak za dva zápasy sedm gólů, že jo, Ronaldo měl sedmičku, Cantona měl sedmičku, podle mě to jako směřuje dobrým směrem. Já jsem, jsem rád, že kluci jsou prostě produktivní. Zároveň nezapomínej myslet na fanoušky, jo. posledním zápase jim to sice trochu ujelo, ale u Wolves to byla krása, víš, vzpomínka ještě na Fergieho, Fergie Time, mladý talent z akademie, mají rozhod, takže plně jako, že United Way. To se mi hodně líbilo. Pak samozřejmě uh, bych, chtěl, bych chtěl vyzvihnout, že jsme vyhráli 3-0 s West že jo? Mm -hmm. To je jako, Proti že... nášmu bývalému manažerovi podotýkám. Tak, náš bývalý manažer, mimochodem, která jeho sezona byla lepší než tahle, takže evidentně jsme se posunuli. To je super, že prostě ho tady porážíme. Takže jsme ukázali, že jsme udělali dobrý rozhodnutí, že moje z nepokračoval, že jsme vyhráli. To je dobře. No a... a tak, no a prostě je to dobrý. Je to dobrý, je to velmi dobrý. Je to veľmi dobrý. Je to tak, let's go, next, no, Let's go. Je to tak. Jdeme na Aston Villa, veríme, že se odrazíme někde opět vyššie. Na oleho. Každopádně, aby som aby to jen jako pozitivně ukončil, tak treba fakt prostě povedať, že minimálně teda ty body sme nejako zázračně teda nazbírali a skutočne tých 6 bodů na Tottenham, ještě je stratených ztratených ani těch 8 bodů na Aston Villa. To není to něco, nie čo v týchto vodách by se nedalo dohnať. E, Samozřejmě je to dost, není to málo, ale 8 bodů už jsme viděli v minulosti, či už to byl Liverpool nebo jiné týmy. Minulé, minulé sezóně Tottenham, Tí boli celý čas 3. čtvrtý a nakonec skončili v 8. protože mali katastrofální záver. Čiže já, ja, když to mám ukončit pozitivně, tak povím, že už keď když se nezlepšíme po té hernej stránke, tak minimálně takovou nějakou pragmatickou cestou, laky cestou, alebo ako to nazvať, skutočne ešte stále máme šancu aj po 23 kolách, když som pozitívny, skončiť v prvej štvorke alebo v prvej peťke. Takže toto beriem pozitívne, že už keď nič, tak skutočne na to, ako hráme, tak aspoň tie body prostě sme nejakým zázrakom nazbierali. Respektíve ich máme aspoň toľko, že dokážeme podľa mňa do konca sezóny alebo minimálně aspoň najbližší mesiac ještě reálně hovoriť o šancech na TOP4. Hmm. Takže asi takto. My, myslíš, že Aston Dulles skončí v TOP4? Uh, už tomu neverím, priznám se. Už tomu neverím. Taky si myslím, že ne, no. Proto si myslím, že ještě stále máme šancu na relativně dobré umiestnenie, ale už jsem tu rozprával, že tak, jako jsme šiesti. Takisto můžeme být jak jedenáctý, protože ty bodové zisky jsou malé, ale to už jsem opět negativní a to nechcem To ne, byť. ne jako to ne, to nemůžeme být. Stále, stále byť máme tu šancu. Stejně jako když máš prostě zápas mý, tak máš o 3 body víc automaticky. Přesně tak, ani automaticky dát. ani ho nemusíš hrať, ne. takže to a ještě by som, aby jsem byl ještě pozitivnější, no. tak jak ztrácame iba 8 bodov vlastně na čtvrté místo, tak čo je to vlastně jedenáct na arsenal? No, a ideme tedy no. na YouTube část. 8 bodů jsou 3 zápasy kámo, co jako. Čo to je? To je nič no. Takže jdeme na tu YouTube časť, tam se vlastně pozrieme na uh, ty zmeny v štruktúrach klubu, v kabíně, po pozrieme se tu budoucnost jednotlivých hráčů, nové kontrakty, a tak ďalej. S tím, že vlastně. Uh, my jsme v minulém podcaste rozprávali, že ten klub je prehnitý. Teda zrejme znútra a práve vnútro sa zmenilo v našem milovaném klube. Verky či neverte je to skutočně pravda. Jsme fanoušikové Manchester United. Dobre, tak ideme teda na hírov, No a Luky, povedz nějakou zázračnou frázu nakonec. Ten uh, hák in. <laughs> Dobre. Nechceš to nějakou ukončit? Aspoň se pozdrav. Jo, tak já ja jsem si chtěl zázračnou fázi, tak jsem si myslel, že dneska ukončím speciálně. <laughs> Oh, ne, ne, ne. ne, ne, ne tak, to klasický. OK, tak jo. Tak děkujem, všem, kdo jste koukali, děkujeme Marťasovi, že přišel a byl tak pozitivní. <laughs> uh, a, a tak, a streamujeme klasicky, že jo, zápasy uh, na Discordu, že budeme určitě rádi, když se připojíte na Hero a na Discord, streamujeme tam, hrajeme tam manažera. Pokud hrajete manažera, připojíte se, potřebujeme víc závisláku, jako jsem já, já to hraju furt, Vilko akorát furt brečí, že prohrává, respektive, že má zraní hráče. Uh, pak to nechce hrát a vymluvá se na přítelkyni. Uh, takže budeme rádi, když se připojíte a budu mít s kým hrát manažera. No a, a tak, a dělou tam furt nějaké věci, takže jako Discord. Na Discordu teprve začíná zábava. A pro vás, co koukáte na Hero, tak určitě běžte na Discord, protože, protože tam teprve se dějou věci a tam začíná ta pravá zábava. Takže tak. A zdravíme všechny, kdo to poslouchají teďka live na Discordu. Tak a jdeme na Hero Hero. Ahoj. Yes. Čau tě. U toho Amada já si myslím, že by měl být o něco lepší jak Pelistry, alespoň podle nějakých těch věcí, co jsme kolem něho mohli třeba číst. Měl by na tom být líp technicky, měl by být rychlej mít možná lepší zakončení, takže já jako jsem pro, aby se mu ta šance dala, pozitivní je, že teď dostal nějaký minuty, takže když je z klubu Pelistry a Anthony už nemá předplacený místo v základu, tak si myslím, že je šance, aby on dostával víc prostoru. Já jsem fakt jako v úzovkách nenáročný. Mně stačí jenom sportovní výsledky. Já nepotřebuji nic. <laughs> to vůbec je náročné. <laughs> Nebo víš, jako, že pro mě tyhle jako gesta hezký, ale pokud k tomu nebudou sportovní výsledky, jak to pro mě nic neznamená, a zároveň, kdyby ty gesta nadělal a měl sportovní výsledky, tak ty gesta tak vůbec nepotřebuju, okay. absolutně. Mm. Mě, mě, mě zajímá jenom jedna jediná věc, jsou sportovní výsledky. a ten klub nesleduju kvůli tomu, uh, jestli někdo chodí na rozhovory nebo něco. Samozřejmě, už ten klub bude reálně teda, jakože uh, do nějakých dvou týdnů, jak se něm má být teda ten predaj oficiálně schválený že vlastně Redcliffe už tam bude aj oficiálně, teď to, to stále ještě nepotvrdené, můžeme povedat,